že jsem to udělal, tak jsem dostal místo jako v Kůžovém na škole, kde byl tehda pan řídící výtu, ale stejně jsem ten školní rok vůbec jako nedodělal, protože 21. ročník byl jako darovaný rýši sobě ročník na ty nucené práce a podobně, a protože já jsem byl 21. ročník, tak jedného dňa mi došlo pozvání, abych se dostavil do Hodonína, ano, a že tam nás nakládali na vagóny a jeli jsme na Štýrský Hradec, ale já jsem tam nejel, protože předtím Martin Kučeru si bral za ženu Aničku Ňorkovou, to byli Švec, a Martin teda u nich jako švecoval, a když jináč hrával v kubíkové muzice, no a jakmile se ženil, tak my na té svatbě jsme jako kubíková muzika hráli. Já jsem se do muziky dostal dívem, alebo... Počkejte, vydržte. My furt musíme mluvit o tom Lubošovi. No, dobré, však, já to úplně vedla. A já se vás zeptám, zhodnotíte Luboše jako zpěváka. A vy, jak já... bys, protože to byl úplně výjimečný typ hlasu tady na Horňácku. No tak byl, ano. Já si pamatuju, že starý chlapi ani nespívávali v C-durové tonině, spíš zpívali v D-durové povině, čili to byly vysoké hlasy. A Luboš Hový, dajme tomu, dalo by se říct, byl takovým skutečně zpěvákem, který se ani na tom Horňácku moc neobjevoval, ano? Protože skutečně on měl zajímavý takový basbariton, ale s jakým citem on ty horňácké pěsničky podával, to bylo něco senzačního. Ono není jenom vykričat to, ale vyspívat to, tak, aby to teda skutečně těch posluchačů jako chytilo. A to, na toto byl teda Luboš opravdu kadet. Pane Rydici, vy jste ho zažili jako muzikanta někdy ještě, když hrával s... On, protože já, jak jsem se dostal do muziky Jožky Kubíka, no, tak Jože na to tak lapidárně zhodnotil, že já jako študovaný člověk, že já budu za muziku mluvit, a že on bude jenom hrát, takže já všechno ostatní vyřídím, protože když mě tam Mikulšek dovedl, on věděl o tom, že já zpívám, no tak, že to bylo bezproblémové. No a samozřejmě, že Luboš, když už studoval potom v Brně, nebo co, tak byl rád, když si mohl sem tam nějakou korunu vyhrát, a my jsme tenkrát byli zapojeni do hudebně artistické ústředny ve Zlíně, a my jsme pravidelně na základě těch smluv každou sobotu a nedělu vyjížděli ven, ano. Hrávali jsme po sobotu večer, potom v nedělu odpoledne a o 3 hodinách to bylo vystoupení pro školní děti a večer zase znova pro dospělé, ano. A oni z nás celkom, dalo by se říct, žili ta hudební artistická ústrana. Oni, když si zebrali nějakou filharmonii, tak povídali, my na to ani ty peníze nevybereme. Když to na nás chodili lidé a peníze oni teda celkom měli, protože nás lehko velice vyplatili. Nás bylo 8, že těch muzikantů, tak to nebylo velikánské. A to tam s váma jezdil do Zlína ten Luboš? Cože? Ten Luboš s váma jezdil do Zlína? Ne, Luboš do Zlína nedojíval, ale když bývával, dajme tomu o prázdninách, nebo co, tak rád si s našou muzikou zahrál, a já vědom si toho, že když studuje v Brně, že potřebuje a jsem tam nějaký ten peníz, tak já jsem vždycky toho Luboša, když máte nějakou hru, tak máme toto a to, můžu jít, dojdi, zeber husle a budeš hrát, ne? Takže Jožena teda celkom, protože chlapců Hový znal od takového opravdu batolete, protože oni teda s Hůcem chodívali k Joženovi si aj počut a takové ty věci, no tak Jožena byl konec konců rád, když aj si ten Luboš s náma mohl zahrát. Tam se popisuje někde v knize Mudrosloví, že když došel Luboš do Vrbky, tak vždycky s majstrem hráli a dostali se do takové euforie, že se říkal, vidíš, vždycky se zpívali proti sobě, co to je? Popište mě to, jak to? To nevím. To nevíte? Ne. Že vždycky se na...
proti sobě a to ne, to jste neviděl nikdy? Ne, to nic. Dobré, pane Rydící, já bych byl rád, kdybyste s náma zašel do toho Kuželového, tam bude taková muzikantská večera. Vy jste nikdy v Kuželovém prej nebyli, já bych vás tam rád pozval. Nevím, já jsem od svého Frantovi, protože... Od vašeho Franky Dlouhána, ten tam jde, hned ho naložíme aj s váma. Jestli půjde do Kuželového, tak pojedu aj já do Kuželového. Jdeme tam. Takže... Franta nemůže se moc jako spouzet, no. No. A co to tady, jak to tady vypadalo u těch holí ještě? Nevím, tady jsem na dvoře u holí nikdy nebyl. Já jsem se dostal u holí jenom vždycky do kuchyně a věc nic. No, jakou nahrávku měli, nebo co měli, to nevím, ale vím, že teda tady jakási, a to bylo, až potom se to přišlenilo, bych řekl, ještě tam bylo vedle nich další stavení, to zase byla sestrenica Ujca Hového. Bagere, shodu. Povětráku, až začníte něco. Jak viděl vždycky Luboš ty lopaty. Ano. A to je pravda, co to je? Lopaty, ano. No co to je? To jsi viděl lopaty, to jsi viděl. Ale viděl. Když je na dvore a viděl lopaty. Ano, jsou vidět, to jsi vždycky. Samozřejmá věc. On hlubí, vždycky větrák vidět. Ukaž mě to, Franto, kde to je? Tak se pojďme. Tak jdem tam, jo? Ne, tam je větrá. Mezi těma větrolama to krásně vidět. Jedete do Kuželového? Jdete daleko, já nevím, já to čáhne. Já potom půjdu dom, protože Rožka půjde plus Šíkej přečo, takže teda já to mám... Já ostanu s Frantou, protože... Ne, on ostane tady, já ho zavezu dom potom a bude to, protože ano. Je takové. Tak hotovo, takže jste skončili, ano? Tak tam rád šel do Kuželového na muzikantskou večeru. Protože já jdu večer, jdu na ples tady, jako bohužel myslivecký. Znáči, přesně tak. No. Já jsem myslivec, a je folklorista, je všeho na barce ještě. Kamaráde, já tam mám věci zachytěného. Takže nedá se. Tak nedá se. Pojďme. Musím ostat z Frantu. Pojď. Půjdeme za to. Děkujeme. Tady se jde ven. Pojďme tady do vrbky a potom...